Tak to je on, Petr Wagner. Mohol by to byť aj nový slovenský Rocky, ale pre našu škodu je to Čech a navyše herec. Slovákom sa nedávno predstavil v seriálovej úlohe nového nápadníka Nelly Pociskovej alias Niny z Búrlivého vína ako Tomáš Březina. Ale zuřivě se ve mne perú dva chlapy. Vážne? Nuž, možno ich bude oveľa viac. Extrémy totiž Petr nielen miluje, ale doslova vyhľadáva. Na boj je však zvyknutý, venuje sa mu už niekoľko rokov. Já jsem začal klasickým boxem u našeho české legendy Rostě Osička, který ještě trénuje prostě v 55, kolik má, fakt jako vypadá dobře, jsem si říkal, takhle bych chtěl vypadat. No a pak jsem čuchnul ke kickboxu a potkal jsem se někde na nějakých, byl jsem se podíval na nějakých zápasech u kamaráda a on říká, hele, tajský box je mnohem lepší, tam máš ještě lokty, kolena, je to takový kompaktnější, a jestli to chceš studovat a dělat to, tak musíš k tomu nejlepšímu, tak v České republice je na to Marek Lončák, no a u toho jsem asi, já nevím, 4-5 let. No a v kondičke sa udržiava aj počas pobytu na Slovensku. Ak by si však niekto myslel, že je to pre nevybitú agresiu, je na omyle. Thajský box je totiž najmä o budovaní sebadisciplíny. Je to naozaj šport, ktorý sa snaží vychovávať a v podstate, hovorím, človek sa vybije na tom tréningu a potom je taký kľudnejší. Zrejme nie nadarmo sa hovorí, že box je najjemnejší šport, veď ako jeden z mála sa robí v rukavičkách. Pozor na tváričku si ale dávať treba. A to je ještě ve smlouvě mám napsáno, že prostě nesmím dělat nic, nebo žádný sport, u kterého bych se třeba zranil nebo něco. Zatiaľ to ale vyzerá tak, že si z toho Petr veľkú hlavu nerobí. Ak totiž práve netrenuje thajský box, tak skáče z lietadiel, potápa sa do najrôznejších hlbín, alebo si na večeru dáva kobrie srdce vo Vietname. Oni tam mají jakoby nějakou chovnou klec prostě s kobrama. Tu kobru ti prostě vyndají. Normálně ji zabijou, vyndají to srdce, dají ti ho na talířek, dají ti ho do panáku, tam ti kápnou vodku, krev, trošku žluči a ten nejváženější člen to prostě může vypít. To, když vypiješ, říká se 3 za sebou, nebo sníš 3 za sebou, tak jako prostě získáš jakoby nesmrtelnost, když jako nevím, jestli nesmrtelnost, nebudu to pokoušet. Možno aj preto, že napriek všetkým extrémom žije Petr najmä pre svoje deti a tie budú ešte v živote jeho vodcovskú, no hlavne otcovskú ruku potrebovať. Teďka řeknu, že vidím svoji dceru jako právničku a svýho kluka vidím jako, já nevím, třeba plácnu v politice, nebo já nevím, doktora. Je to těžký, protože potom stejně se budou věnovat tomu, co je baví, že jo? Jako nebudu jim to zakazovat, ale vím, že to herectvím budu rozmlouvat teda. Nuž, herectvo je ťažký chlieb. On sám ale k nemu prišiel náhodou na poligrafii. Na té škole nebo při té práci jsem poznal kluka, který dělal vlastně historický šerm. A ten mi říká, hele, staň se hercem, prostě herci prostě pijou, máš za to prachy, ještě jsou slavní. Dnes už samozrejme vie, že to tak nie je. My sme ale radi, že nášmu búrlivému vínu predsa len neodolal a snáď pri pomyselnom seriálovom pohári vydrží čo najdlhšie. Krásná sametová chuť, kořeněná chuť a tříslovina. Vynikající.